Cezarku, on tě šidí, pojď ke mně, pojď, já ti dám sardo. Sedni si, ať mi nebrindáš do mísy. Sedni si, ať mi nebrindáš do mísy. Sedni. Tak a čekej, až to dostrouhám. Čekej chvilku, jo? Já ti dostrouhám. Tak, pozor, připravej, necintej, sedni. Sedni si, teď mi nacintáš do mísy. Tak ne. Sardíku, sedni si. Ztratil se mi pes? Nejsem tam vidět? Sedni si. Tak. Padá ti to od huby. No, takový bordel tady bychom byli. Nejsem vidět? Taky to dobrý. No, tam má prdel, kraj. Sedni. Podívej se, jaký dáš bordel kolem sebe, to nemůžeš ty drobky taky snít. Tak, a vyluxuj. Luxujeme. Sardo, ty prase, podívej se. Luxujeme. Kuličky. Tak, a luxujeme. Vysavač, šup. Luxujeme. No. Vysavač. Luxuj. Ti to těma peskama padá, vej? Má jak si to. Luxujem. Brrr. No, ještě bychom potřebovali bobinu, by se dojela do sebe. Tak počkej, já dojdu. Ne, choď frontní, ještě mi tady nabobkuje. Věře, co se tady dostal. Co rostují, Benčo? Já klidně pro ní dojdu. No, ale ty, au. Jak malý mimino, vej. A on je děda alergický na to. Na králíka ne, a na kočky a na psy. Na kočky už odmala, na psy až teď. Tak není důležité. Nenutí sem. Nech tam boku. No, tak, a už vypadni, to tady můžu poklidit. A nemá. No, podívej se, ten bordel. On to nejde přetočit, víš, tak to. Oh,